kdy se blížil konec školního roku a nastal čas, kdy se jezdí na výlety, jela paní učitelka s celou třídou do Itálie navštívit Benátky. Kropáčková maminka jela s nimi, aby pomáhla paní učitelce dávat pozor na děti, hlavně na Horáčka s Pažoutem, aby někde něco nevyvedli. Všechny děti měly ruksáčky, jenom paní učitelka si vezla velkou tašku, kde měla zpáteční jízdenky a peníze na jídlo a nocleh, a potom najednou přijel rychlík, všichni nastoupili a jeli, a jak tak jeli, těšili se na ty Benátky a říkali si, jaké to tam asi bude. A druhý den, když do těch Benátek konečně přijeli, udiveně koukali, co je to za zvláštní město. Byly tam krásné paláce, ale všechny stály na vodě. Místo ulic tam byly vodní kanály a všude samé loďky a turisti a hlavně samí holubi, kteří byli všude, kam se člověk podíval. Nejdřív si dali věci do hotelu a pak se šli podívat na náměstí svatého Marka s vysokou věží, které se říká Campanila. Max s Šebestovou navrhli, aby se podívali až nahoru jako jiní turisti, ale paní učitelka řekla, že to bohužel nejde, že by musela zaplatit fůru peněz za vstupenky, což všechny děti pěkně otrávilo. Ale hned se zase uklidnili, protože paní učitelka řekla, že se všichni svezou na téhle krásné lodi kolem celých Benátek a všichni žáci se na tu jízdu začali náramně těšit. Paní učitelka se hned postavila do fronty a koupila lístky a věřte mi, byl to opravdu moc krásný zážitek. Všichni byli ohromně spokojeni. Pak se ale stala ta nejstrašnější věc, jaká se vůbec mohla stát. Paní učitelka si musela odskočit, požádala paní Kropáčkovou, aby byla tak hodná a pohlídala jí tašku. V tom se ozval Kropáček a volal. Mami, pojď se sem podívat, tady jde na motorový lodi ženich s nevěstou a celá svatba. A tak se paní Kropáčková šla na tu svatbu podívat, jenže když se vrátila k svému sedadlu, ta velká taška byla pryč, protože ji někdo ukradl. A paní učitelka křičela celá zoufala, proboha, co teď? Byly tam všechny peníze a zpáteční jízdenky, jak zaplatíme hotel, jak se dostaneme domů a co budeme jíst. A tak Max s Šebestovou chtěli zachránit situaci, poprosili sluchátko, aby ta taška byla zase zpátky, jenomže taška byla prázdná a ještě k tomu plná vody, protože ten zloděj z ní všechno vzal a prázdnou hodil do moře. A tak se vrátili do hotelu, jenomže tam to bylo ještě horší. Hoteliér na ně začal křičet. Když nemáte peníze, tak se okamžitě vystěhujete a všechny svoje věci tady necháte jako náhradu škody. A paní učitelka stála s celou třídou před hotelem a říkala, děti, to jsme, pane, dopadli jsme bez peněz, je večer, my nemáme kde spát, nemáme co jíst, ani se nemůžeme vrátit domů, co s námi bude? Ale Šebestová s Machem dostali nápad, že by je sluchátko mohlo proměnit v holuby, takže by spali někde na věži, jedli by drobečky a domů by už pak nějak doletěli. Paní Kropáčkové se ten nápad líbil a paní učitelce taky, načež se Mach domluvil se sluchátkem, že od tohohle okamžiku z nich bude 20 holoubat a 2 dospělí holuby a že až se vrátí domů, stanou se zase lidmi. A tak se letěli vyspat na věž té Campanily a nemuseli platit ani korunu, ráno se všichni zadarmo nasnídali, Max s Šebestovou. Potom se všichni letěli podívat zadarmo do muzea, paní učitelka se tam seznámila s jedním manželským párem z Liberce, řekli, že jsou v Benátkách už po 3. a že se budou vracet odpoledne domů. Paní učitelka se s nimi domluvila, že se k ním s dětmi přidá, dala si s nimi sraz ve 3 hodiny na náměstí svatého Marka, jenomže když pak před letem počítala paní učitelka děti, zjistila, že 2 žáci chybí, načež se Max s Šebestovou přihlásili a vrkali. Prosím, to bude Horáček a Pažou. Viděli jsme v jedné restauraci. A opravdu, Horáček s Pažoutem byli v jedné restauraci, kradli tam hostům z talířů ty nejlepší kousky masa. Hosté si samozřejmě stěžovali, co je to za pořádek, číšník se s těmi 2 nemazlil, chytil je a odnesl do kuchyně. Pan kuchař řekl, výborně, upečeme je a dáme na jídelní lístek. Pečená holuba, ta si určitě někdo objedná.
A pak se ten pan kuchař chystal zaříznout Horáčka, jenže v tom tam vlítla celá třída i s paní učitelkou a paní Kropáčkovou. Mach s Šebestovou se pustili do toho pana kuchaře, začali ho klovat do hlavy, personál kuchyně se začal bránit vším, co měl po ruce. Chudák Trejbalová přitom skončila v hrnci se špagetami, ale to už byl Horáček zachráněn a letěl pryč a za ním taky Pažout a potom celá třetí B i s paní učitelkou a paní Kropáčkovou. Trejbalové se letělo trochu těžko a zůstávala pozadu. Na náměstí svatého Marka čekali ti dva holuby z Liberce a tak se všichni před cestou naposledy pořádně najedli, Mach s Šebestovou zbavili Trejbalovou špaget, který tolik překáželi, a pak už dali všichni Benátkám s Bohem a zamířili k rakouským hranicím. Netrvalo dlouho a celá třetí B letěla nad Alpami, kde ještě ležel sníh, a nakonec přiletěli domů na školní hřiště, kde se z nich znovu stali lidi, jak to Mach se sluchátkem domluvil, a paní učitelka řekla: Poslyšte vy dva, moc nechybělo a skončili jste na pekáči jako pečená holoubata. Měli byste poděkovat tadyhle Machovi a Šebestové, že jste vůbec naživu. Ale Horáček s Pažoutem neřekli ani bů a byli ještě k tomu drzí, načež paní učitelka řekla: Tak abyste věděli, příště nejedete nikam. A opravdu, když se potom jelo za týden na výlet k rybníku Krajáči, Horáček s Pažoutem zůstali za trest doma.